zdraví, ty u nás šura, dneska jsme tu zpátky s další epizodou Levelu od fanoušků. Minule jsem říkal, že tahle epizoda by měla být speciální, ale jelikož jsem gaming ass, všechno mi trvá, tak speciální epizoda bude až příští a speciální svým vysoce cool. Máš se na co těšit, tedy nevím, jestli se máš na co těšit, spíš to budeš nenávidět. Dobrá, takže máme tady, počkej, já jsem vlastně zničil tady to počítadlo, pojďme tedy dneska začít, máme tady hodně Taiwan levelu, tak pojďme si tedy dát Taiwana Sopo. Můj další XL level, tento level je mega easy. Můj bože, Taiwane, tak ten teďka si mě potěšil. Pojďme si teda dát, to bychom si ani nemuseli pomalu dávat tréninkový mod. Počkej, jak to funguje. Ah, tam jsou neviditelné svěci. Dobrá, máme tady nějaké pozadí. Taiwane, teda teďka si mě potěšil. Mám si dát tréninkový mod. Auto, play. Já nevím, jestli si mám dát tréninkový mod, protože, jak znám Taiwaňáka, tak tam určitě bude na konci nějaký troll, nějaký hnusácký troll. Dáme si practice, kdo by říkal practice. Jsem snad Čech přeci. Dobrá, zatím to nevypadá těžce, tady už máme horší pozadí, tady už se Taiwan tolik nesnažil, ale dobrá. To je wavka, dobrá. Máme tady hodně autočástí, tohle to už je až strašně moc easy. Aha, Taiwane, proč by si to dělal? Tady to vypadá, já jsem chtěl říct boss, ale... boss, tak kdyby aspoň nějak střílel, jen nás takhle pozoruje, proč se jemu nic nestane? Narážíš do těch cirkulárek, tebe se nic neděje. Click on red orbs. Typuji, že budou, aha, tak tady nejsou. Tady jsou červené orby. Červená, červená, červená. Třeba tady bude i modrá, hnusácká modrá, nebo ne? Aha, tak na všechny máme kliknout. Dobrá, tak tohle to je hodně dlouhé. To nějak budu muset zrychlit v editu, nebo ti dám čas na přeskočení, ano, jestli chceš vidět hezky celý level, tak můžeš se dívat. Ale tak tohle to je cool, Taiwaňáku. Oho, 2-2 gameplay a 9 circus část. Dobrá. Ano, do těch nemůžu narazit, chápu. Ten konec je takovej těžší trochu, ale pořád zvladatelný. Ach, na konci krásný, epický duál, klasika Taiwan levelu. Ops, to nevím, jestli jsem měl udělat. Já už vidím, jak já tady umřu. Teďka tady bude triple nakonec, Taiwaňáku. Já ho poznám tady. No, tak není to triple, ale je to jednoduché. Dobrá, pojďme ten level teďka zkusit bez checkpointu dokončit. Nemyslím si, že by to mělo být nějaké strašně těžké. Bože. Click on red orbs, teď tady máme klikací čas. Proč jsem jemně nervózní? Tak, nesmím být nervózní. Je to easy level. Když budu stres, tak budu umírat. Dobrá, tady to nějak bylo takhle, ano. Je to takový wavekový slalom. Ale musím si dát pozor. Já to tak tušil, že tady na konci umřu. Ale dobrá, jak dlouho to vlastně trvá? Pojďme si zkusit dát pryč auto retry. Juj, to je nějaký, bože. No, ta nervozita. Blbé orby. Pojďme si zkusit dát další level. Tohle si necháme na později. Dobrá, mami, měli bychom tady mít dva hezké levely. Pojďme si tady dát Easy Challenge 2. I am sorry. Ok, Shadowburn stále žije. Tahle dekora. No tak. Ale Shadowburn vždycky dával takové krásné dekorace. Jednoduše mohly být v top 10 levelů od fanoušků. Ale dobrá, absolutně tady na to nevidím. Pojďme si dát tréninkový mod. Doufám, že ti nevytáčí, jak říkám, tréninkový mod místo practice. Doufám, že ti nevytáčí tady ten attempt counter, který je nepřirozený strašně. Dalo by si říct až cursed. Tohle nebude easy challenge. Tady je portál. Už teď tenhle level nenávidím. Dobrá, tady je aspoň viditelnější část. To bude easy. Tak easy. Hlavně, abych to nezakřikl. GG jakože GAMIGAS! Ano, každý to chápe, každý to ví! Je to strašně epické. Dobrá, počkej, protože já jsem si myslel, že jsem ten level dokončil. Dobrá, tahle první část bude strašně bolestivá. To já už to tady cítím.
O, 17. Hezky. O, 19. OK. Jsem absolutně v klidu. O, o! 24. Dobrá, posouváme se dál. Všechno. Já to tak nenávidím, tuhle tu část. Jak to funguje? Upadám tady do beznaděje. Z téhle části. Pojďme se podívat, co další level, jaký tady je. No, tady máme 43%. Ale nespomínám si moc. Ano, na tenhle začátek si vzpomínám, ale nespomínám si, co je za tímhle začátkem. Ach, ano, už si vzpomínám tady na tohleto. Tedy já jsem ty levely od fanoušku dlouho nedělal. Ups. Zajímavé, jak si na tohle ještě pamatuju. Je, tady bylo vlastně pozdě, nebylo tady pozdě, ale kdo má vůbec rád pozdě? Gamiga si je samozřejmě ovšem mnohem lepší než pozdě. Jestli jsem zrušil číslo 23, tak bych mohl zrušit i slovo pozdě. Bylo by to možné. O, tady byl tady ten hnusný přechod. Pojďme si dát tréninkový mod, protože dál už na to nevzpomínám. O, tam byl nějaký ten... Já už si vzpomínám. Tam byl nějaký ten spam hnusácký. Tam lítali duál portály. Oj, bože. Pak zjistím, že už jsem dal komentář pod tenhle ten level a jen jsem ho zapomněl přesunout do levelu od fanoušku a celé tady tohle to budu dělat na nic. Dobrá, tak se ukáž. Duál spam je tady. Portál spam. Ach, ano. Přesně, už si na to, krásně si na to vzpomínám. A jo, to je auto. No jako já nevím. Není to strašně těžké, ale zase ne úplně jako nejlehčí, co jsem kdy viděl. Co mám dělat tady? No, zkusím držet? Ne. Jak tohle to funguje? Tajvane, prosím, oprav level. Tajvane, tvůj level nefunguje. Jak jsem se přes to minule dostal. Jak to tak vypadá, tak tenhle level bohužel nebudeme moc dohrát. Jelikož nefunguje. Je úplně rozbitý. Jestli zkusím zajít checkpointu, třeba jsem něco zničil? Ne, nefunguje to. Tedy já, samozřejmě se mi taky nechce dívat, jak jsem to udělal minule, ale tady nejde nic. Tady držím, nic se neděje. Držím, čekaj, možná mám spamovat. Ne, nic nefunguje, spamuju tu myš a nic nefunguje. Bohužel, jak to tak vypadá, tenhle level nebude moc dohrát. Pojďme si dát aspoň těch 59%, to bych mohl dát. Tedy já jsem chtěl zrušit pozdě, ale myslím si, že pozdě budu potřebovat, počkej. Pozdě nefunguje. Blbej, nikdy nechci. Tak vyzkoušíme Gamingase. Gamingas, že by taky nefungoval, ale Gamingas musí fungovat. Já to svedu na to, že tenhle level nefunguje. Pojďme si dát ještě něco jiného. Hard beat easy, ano, to jsme nakousli minule, mám pocit. Pojďme si dát practice, tedy tréninkový mod. Hard beat to mi rozhodně něco říká, to je extreme demon. Já už se těším na tu waveku. Kde je ta waveka? Kde je ta heartbeat waveka? Ach, a ano, tady je. Jo, tady já už si nepamatuju. By Taiwan. OK, celkem cool. Dobrá, nevím kam se dostaneme, ale chci se dostat k wavece, protože ta heartbeat wavka se mi moc líbí. A tady tahle část se mi nelíbila, protože je rozbitá, nebo já nevím. Ale už je to kousek od wavky. Tam já nemám absolutní ponětí, co mám dělat. Je to na skopírování, ano, pojďme duplikovat tenhle level. Dobrá, tady mě to vytáčí. A já si dám ten start boss a jsem. To by mělo stačit. Takhle si to dáme. Dobrá, pojďme to uložit a hrát. A uvidíme, jak se mi bude dařit. Dobrá. Tak co tady máme dělat? No to mě za chvilku bude vytáčit. Tady tohle to trvá v čekání. Já to tak nenávidím, tuhle tu část. Přesunu si ten start boss. Kam jedeš? Jak tohle má fungovat? Ten orb je nemožný. Tohle je ten nejhorší orb, co jsem kdy viděl. Oho, co já dělám? Proč mi nefunguje? Můj ten swipe? Co se děje s tím swipem? Haló? Božínku, teď tu máme čtverec na obrazovce. Swipe ty stupíní idioté. Můžu kvitnout? Dobrá, už tady není. Tak se objevil další geodešbu, dámy a pánové. Když playtestneš pomocí entru ten level a přitom děláš čtverec swipeovej, tak se ti to zničí celé.
Jujo, já nemůžu pokládat ani nic. Robtopáku, tvá hra je opět rozbitá. Dneska je všechno rozbité, Taiwanovi levely, nic nefunguje. A jak já jsem to dal? Já už to možná chápu, když tady budu spamovat. Ano, to je takový zajímavý gameplay, ale funguje to. Zajímavý? No, funguje to tak jako celkem. No, furt se mi nelíbí, že tohle to je vlastně jenom kopie Heartbeatu. Tak dostaneme se k vejvce a konec. Blbý orb. Jak já nesnáším, když umřu kvůli bugu. To jsou ty nejhorší typy smrti. Dobrá, pojďme si dát ještě jiný level. Já mám teďka takovou, nic extra náladu z tohohle hnusáckého bugu, všeho tady tohohle. Pojďme si dát nějaký, doufám, že hezký level.